Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je po měsíci zhruba předseda dělnické strany sociální spravedlnosti pan Tomáš Vandas. Tomáši, já tě tady opět vítám, zase ještě po Skypeu, příště už to bude tady ze studia, protože se to rozvolňuje, a přeji ti dobrý večer. Hezký večer, Vladimíre, tobě i všem posluchačům Svobodného rádia. V podstatě já jsem se tím zmínil, co říkáš na to rozvolňování a na to, na tu karanténu a vůbec jak se vypořádali, že jsme se bavili ještě před měsícem, kdy to bylo v plném proudu, ta nouzový stav. Jak by si zhodnotil naši vládu při té vypořádání se s tou epidemií koronaviru? Tak já určitě jsem rád, že ta situace se vrací pomalu k normálu, že ta situace začíná nabývat konečně zase ten stav, který byl, než to vypuklo. Určitě je fajn, že už na ulicích nemusíme nosit roušky, že už se dá chodit do kina, posedět v kavárně, dát si to kafíčko, prostě popovídat si. Já si myslím, že to je určitě něco, co nám chybělo. Stejně tak návštěvy hradů, zámků. Prostě taková ta celková atmosféra. Pokud bych měl hodnotit vládu, já si myslím, že udělala některé věci dobře, některé věci mohla udělat lépe, ale určitě je těžké kritizovat, když vlastně nikdy nic předtím takového tady nebylo. Takže my nemůžeme srovnávat, jak by se zachovala předchozí vláda, ta či ona od roku 89, jakým způsobem by postupovala. Dovedu si představit, že to bylo velice složité rozhodování, že vůbec přijímat taková opatření, kdy lidem vlastně v podstatě zakážeš jít ven, omezit jejich osobní svobodu. To si myslím, že je velice, velice složité. A teď je otázka, abychom ale nesklouzli k tomu, kdy některá ta opatření, která byla zavedena v rámci ochrany před tím koronavirem, tak aby se nestala běžnou součástí naší společnosti, a tím mám na mysli právě takové to hlídání, sledování, chytrá karanténa, odposlouchávání, monitorování lidí, kde jsou, s kým se stýkají a podobně. Takže já bych si přál, aby to nebylo využito právě k omezení osobní svobody a vůbec utahování těch šroubů, tak jak jsme v posledních letech tomu svědky. Já na to navážu. Já se toho obávám a řeknu proč. Já každý den sleduju pozorně mainstreamové webové stránky a hlavně hledám vyjádření z vlády a ministerstev, a nikde jsem se zatím nedočetl, protože televizi neposlouchám, nedočetl jsem se nikde o tom, že by ministr vnitra Hamáček sebral policii ta práva, která jim v rámci toho nouzového stavu udělil. To znamená, že oni měli právo zjišťovat, odkud kam člověk jede, a mohli dávat desetitisícové pokuty, což je naprosto neuvěřitelné. No, to je nesmysl, samozřejmě. On to vysvětloval tím nouzovým stavem, ale já jsem se nikde nepřečetl, že by tyto pravomoci, které o policii udělil v rámci nouzového stavu, že by je odvolal. A právě proto se bojím toho, co si tady říkal. Já právě sdílím ty obavy naprosto stejně, protože skutečně de facto, když to řeknu zjednodušeně, režim se si nyní vyzkoušel v rámci třeba chytré karantény, jak to funguje. To sledování, monitorování, kdo s kým mluví, jedná, s kým se stýká. Takže já se obávám, že to vlastně může být opravdu zneužito za jakékoliv situace, kdy ten člověk bude pod stále ještě větší kontrolou, než byl doposud. Nedělejme si iluze, že jsme sledováni nebyli a že byla tady doposud svoboda a demokracie. To je takové to, v čem žijeme, ale přitom je to opravdu skutečně jenom taková iluze. Ale já si skutečně myslím, že to může sklouznout k daleko ještě větší totalitě, než byla doposud, a bude to maskováno třeba
tím, že vláda se snaží ochránit lidi, jejich zdraví, že to je to na prvním místě, a bude to určitě taková zástěrka k tomu, aby ti lidé byli skutečně ještě více sledováni, monitorováni, a nevidím to moc do budoucna dobře v této oblasti. Co říkáš na to, na teze, které jsem taky zaregistroval velmi často, že si vláda vyzkoušela, že se ovládá národ mnohem lépe, když má strach. Určitě, stoprocentně. To si myslím, že je naprosto jasné. Je to vidět i ještě dnes, kdy vlastně hodně lidí nosí roušku na ulici, i když nemusí. Podle průzkumu snad polovina lidí by si ji přála nosit pořád. A já si myslím, že to je i ten znak takové té poslušnosti a dobrovolnosti být ještě poslušnější než doposud. A takhle, já nechci nikomu nic nařizovat, jestli má nosit roušku na ulici nebo ne, je to každého věc, ale rozhodně si myslím, že určitě by si měli lidé uvědomit, že svoboda je opravdu něco vzácného, měli bychom ji cenit a vážit si ji. A to, že tady se zneužívá ten strach o své zdraví, tak to právě si myslím, že je naprosto jasné, a určitě se lépe ovládá společnost, která žije ve strachu, než společnost, která je svobodná, hrdá, která je sama sebou, kdy silní jedinci vlastně vytváří silnou společnost. Takže já si myslím, že to velice dobře posloužilo právě i strůjcům nového světového řádu. Já si to myslím taky, naprosto s tebou souhlasím. A řeknu ještě jednu myšlenku. Víc jak 1,3 milionu lidí, to znamená 1 300 000 lidí, přistoupilo svobodně k tomu, aby jim byly odposlouchávány telefony, aby bylo vyhodnocováno, s kým se baví, z jakých skupin obyvatel se po telefonu stýká, kde se pohybují s rozmezí asi 2 metrů, tak oni k tomu dali souhlas. Jak se díváš na to, že ti lidé, protože já se domnívám, a to bude moje další otázka, tak nejdřív na tohle, ti lidé si v podstatě sami na sebe ušili bič, oni si sami dobrovolně se nechali šmírovat státem. No, to je přesně to, o čem se bavíme, že ti lidé vlastně jsou tak zmanipulovatelní, tak slabí, že vlastně přistoupí na takovou tu věc, že sami dobrovolně se vzdávají své svobody a nechají se kontrolovat. To ukazuje znaky té společnosti, kdy ti jedinci jsou opravdu de facto dneska pod velkým mediálním tlakem, ty informace tečou kolem nás a přesně přizpůsobí toho člověka tak, jak ho chce vidět to vedení společnosti, ty elity, a oni elity potřebují přece poslušné lidi, poslušné osoby, které budou sami dobrovolně a ještě iniciativně a ještě více plnit jakákoliv nařízení a direktivní příkazy vládnoucí elity. Takže signalizuje to, že ta společnost se ubírá špatným směrem, protože pokud sami dobrovolně strkáme hlavu do oprátky, tak je to něco, co asi není úplně správné. A já si myslím, že právě ještě bude docházet k tomu, že ti, kteří volají po tom omezování osobní svobody a sami dobrovolně se takto vydávají v šanc, no tak budou ještě upozorňovat na ty, kteří se takto nehodlají smířit, a budou ještě po nich plivat a říkat, že jsou ti špatní a ti extremisté, a že nechápou, že to s nimi vláda myslí dobře a v rámci ochrany jejich zdraví. Takže skutečně je to něco, že se vydáváme špatným směrem. A myslím si, že ta totalita stále ještě neukázala plnou sílu, ale vystrkuje čím dál tím větší růžky a pořád nás tady upozorňuje na to, že je tady a čím dál tím více blíží. Já jsem to hovořil proto, že i když jsem se o to snažil, tak jsem nikde nenašel
zpracované statistické výsledky té chytré karantény, tedy ano, toho šmírování lidí. Já jsem nikde se nedočetl, že by to v podstatě objevilo ohniska, někde nákazy a tak dále. Takže de facto to bylo udělané jenom proto, aby se za A vláda ukázala, že se stará o zdraví lidí a ano, za B, aby zjistila, jak lidé jsou ochotní se nechat šmírovat. Co přesně, ty na to? Určitě. Určitě, 100% souhlasím. Já si myslím, že ono v ruce s tím půjdou ještě další příkazy a další nařízení. Zcela určitě si myslím, že se to bude v budoucnu týkat bankovního sektoru. To znamená, že myslím si, že to bude otázka několika let, dojde ke zrušení platby v hotovosti, že bude docházet ke kontrole, co si ten člověk koupí, za co utrácí a bude ještě pod stále větší kontrolou, samozřejmě, protože pokud bude mít někdo možnost kontrolovat přesně, jestli si koupí 5 rohlíků nebo 10 a jestli si koupil k tomu mléko, tak to už bude naprostý konec a to si myslím, že nás v budoucnu bohužel čeká. On by se tomu dalo bránit, pokud by mimo jiné třeba jediná vlastenecká strana, která je bohužel ve sněmovně, to je SPD, tak se snažila protlačit na pořad jednání podobný zákon jako v Rakousku. Ano, a to je uzákonění práva platby v hotovosti zákonů. Tím pádem by na to nemohli. A myslíš si, že český národ v příštích volbách prozře trošku a začne těm vlasteneckým stranám, opravdu vlasteneckým stranám, dávat víc prostoru a víc možností ovládat, nebo ne ovládat, ale ovlivňovat to dění ve státu, anebo to bude tak, že do těch příštích voleb zase ti starší rozumní pomřou a ti mladí, kteří dorostou do toho volebního věku, tak ty už jsou totálně vymytí. No, já bych si přál samozřejmě, aby nastala ta varianta první, o které hovoříš, aby se posílila ta role vlasteneckých a národních stran, abychom mohli začít prosazovat to, o čem se tady bavíme několikrát, takové ty zdravé, správné zákony, které budou znamenat ochranu naší země, našich lidí a nebudou znamenat podlézání Bruselu a přenášení dalších a dalších pravomocí právě do bruselského centra. Takže já bych si to určitě moc přál. Bohužel vidíme, jak to vždycky chodí v těch volbách. Vidíme, jak to je, že dochází opravdu k tomu, že nám tady dorůstá zmasírovaná generace mladých lidí, kteří vyrůstají pod vlivem těch sdělovacích prostředků, kdy jsou jim vštěpovány ty jediné správné názory. Je to opravdu taková ta, jak já říkám, robotická generace zmanipulovatelných jedinců a když se podíváme na ty volební výsledky v posledních let, tak já se obávám, že právě taková ta zdravá selská generace nám tady opravdu začíná být nahrazována takovou tou novou generací lidí, kteří vůbec nemají žádný vztah k naší zemi, nemají vztah k našim občanům, neváží si jich a naopak by prosazovali nejraději různé zvrácenosti, úchylárny, podlézání Bruselu, rozpuštění snad České republiky v tom evropském tavícím kotli multikulty a podobně. Takže přál bych si, aby příští rok v těch parlamentních volbách došlo k tomu, že se posílí pozice národních a vlasteneckých stran. Moc bych si to přál, ale když vidím ty výsledky posledních let, tak samozřejmě jsem spíš realista a trošku v tom vidím takovou obavu. Ona by ta situace byla asi jiná, kdyby všichni lidé, kteří nadávají, remcají, jsou nespokojení, prostě v ten den voleb zvedli zadek a šli k té volební urně a hodili to tam. To si myslím, že pořád by byla obrovská síla, která by dokázala zamezit tomu, co se děje dnes v posledních letech v České republice
a zamezit tomu vlivu těch nadnárodních organizací, těch takzvaných politických neziskovek, směřování České republiky někam, kam určitě my vlastenci směřování být nechceme. No to je taky, zeptám se tě jinak, z jiné strany. Oni taky lidi jsou hodně ovlivněni tím mainstreamem, především televizí a vůbec tím sluníčkářským a probruselským mainstreamem, který bohužel ten mainstream ovládají ty eurohujeři, kteří by nás nejradši viděli jako zrušené Českou republiku. A to je právě to, že oni to přejímají, ty nálepky. Dva příklady, já zeptám se tě, co tomu říkáš. První příklad, bavil jsem se s poměrně chytrou ženskou, který jsem si docela vážil a bavili jsme se i o politice a já jsem se ptal, co říká na dělnickou stanu a ona to odpověděla, to jsou náckové. Tak jsem říkal, proč? No to neuměla říct, protože se to píše. Říkali to v televizi nebo psali to v médiích. No ano, tak? Přesně tak. No, přesně, ano. A druhý příklad, četl jsem na Facebooku příspěvek nějakého člověka, který říkal, prosím vás, řekněte mi, co SPD ze svého programu splnilo, když je ve vládě. No to je opět přesně typický ukázek toho, že ten člověk si plete parlament, poslaneckou sněmovnu s vládou. Oni ti lidé si často myslí, že pokud je člověk v parlamentu, a má určitý počet poslanců, takže snad vládne celé zemi. Vládne České republice. No to je samozřejmě velký omyl. SPD tam má určitý počet poslanců, ale není ve vládě. To znamená, když se spojí ty ostatní politické strany, sluníčkářské plus ty vládní, no tak logicky nemůže nic prosadit, protože dostala pouze mandát občanů, který znamená tolik a tolik mandátů poslaneckých křesel. To je stejné jako na Slovensku Marián Kotleba. Také vlastně získal určitý počet mandátů, ale není ve vládě a nedokáže tedy prosazovat ty zákony, které by byly správné a které by byly naprosto povzbuzující pro Slovensko. On je může navrhovat, ale de facto to, co oni navrhli třeba v posledním volebním období, no tak jednoznačně bylo smeteno, byť to byly dobré návrhy, ale jenom tím, že je navrhli vlastně poslanci od Mariana Kotleby, no tak automaticky to bylo považováno za špatné. No, ano, ano. To je přesný obrázek neinformovanosti těch lidí, kteří si toto pletou a říkají, no jo, oni jsou v parlamentu a stejně tam nic neprosadili, co tam dokázali. No, to je právě to, že pokud by ti lidé zvedli ten zadek, šli k těm volbám, dali ten hlas té národní straně, no tak potom těch mandátů nebude třeba 10, 14, 20, ale bude jich třeba 40. No a to už je secakramenská síla, ano. Třeba, která dokáže něco blokovat a něco prosazovat. Ty jsi se zmínil o Slovensku. Jak hodnotíš od parlamentních voleb na Slovensku vládu pana premiéra Matoviče? Já když to sleduji a vidím ty různé mediální výstupy i třeba mezi koaličními partnery, mezi panem Matovičem, panem Kolárem, panem Sulíkem, tak já si myslím, že to je opravdu někdy až takové chaotické divadlo. Ono vlastně všechny tři pány spojuje to, že chtějí být u moci. Ono je nespojuje jinak nic. Matovič to byl celá dlouhá léta opravdu takový klaun slovenské politiky, který si dělal jenom takové ty PR akce, kdy někde běhal prostě po ulicích, vymýšlel prostě blbosti a dělal si na tom takovou určitou osobní kampaň. No a ti ostatní, pan Kolár, no tak to je člověk, který samozřejmě půjde s tím, kdo mu zaručí určité posty. No a pan Sulík, no tak to je takový liberál, který samozřejmě prosazuje spíše tu pro bruselskou a pro evropskou orientaci Slovenské republiky. Takže já vnímám tu vládu zatím, že drží sice čtvrt roku po volbách pohromadě, ale já vůbec nejsem přesvědčen o tom, že tomu tak bude po celé volební období, protože už jenom to, kolikrát ti zmínění aktéři vlastně
sami sebe nějakým způsobem uráželi a označovali různými hanlivými přívlastky už nyní, jenom pár měsíců po volbách, kdy prostě se označovali za nespolehlivé a že prosazují blbosti a tak dále, no tak to něco signalizuje. To si myslím, že ukazuje, že ta slovenská vláda prostě nemůže vydržet to celé čtyřleté období. Vrátíme se zpátky do české kotliny. Já jsem se, včera jsme vzpomněli 78. výročí odplaty, protože atentát je špatné slovo, to je takový pejorativní a vymysleli si ho nacisti, tak to nebudem používat. Ale takže řekněme odstranění kata českého národa Reinharda Heydricha a ejhle ozvali se lidi a ty jejich hlasy nejsou zrovna ojedinělé, které to zpochybňují s tím, že v podstatě to vůbec nic neřešilo, že klidně mohli Heydricha nechat být naživu, že by stejně s tím českým národem nic nemohl udělat a že takhle zahynulo mezi 4 až 6 tisíci lidmi, kteří byli popraveni. Zpochybňuje se dokonce i hrdinství těch výsadkářů. Tomáši, jak to vnímáš, tohle ten posun, jak vnímáš ty? No přesně to zapadá do toho obrázku posledních let, zejména roku dvou, který sledujeme v české společnosti. To se týká vnímání historie, vnímání zejména druhé světové války, průběhu druhé světové války a přesně to do toho zapadá. Vždyť se podívejme, jakým způsobem se vlastně hovořilo v letošním roce o ukončení druhé světové války, údajném osvobození Prahy Vlasovci, zpochybňování role Rudé armády, vyvyšování role spojenců. Samozřejmě to je přesně to, co se děje v posledních letech, tedy měnění historie, falšování historie, odstraňování soch, symbolů, kauza Koněv, prostě do toho takové ty výkřiky různých komunálních politiků, z Řeporyj, z magistrátu Prahy, prostě ukazuje to změnu v té české společnosti, ukazuje to, že si sami sebe nedokážeme vážit, protože pokud pošlapáváme svoji historii, měníme ji, upravujeme, no tak je něco špatně. Já nechci nikoho ani minimalizovat, nechci nikoho povyšovat. Já si myslím, že skutečně všichni ti, kteří bojovali za Českou republiku, Československo, kteří chtěli se postavit proti okupaci, no tak já si myslím, že si zaslouží uznání a určitě ne, aby se ještě vlastně poplivávala jejich památka, aby se zpochybňovala jejich role, protože takovýmto způsobem se můžeme za chvíli dočkat toho, že vlastně ti parašutisté budou opravdu označováni za teroristy, kteří způsobili rozklad v klidné prostě české zemi, kteří způsobili vraždění. Takže opravdu odmítám takovéto tendence, které jsou v posledních zejména 2-3 letech a neměli bychom upravovat historii podle toho, jak se nám momentálně hodí a jaký potřebujeme. A ono tedy ještě dál, máš naprostou pravdu, protože se to otáčí. Já jsem si dneska přečetl a můžu říct, že s hrůzou, že na pražském hřbitově, kde jsou bez náhrobků, bez označení pohřbení nacističtí zločenci popraveni v České republice po právu za to, co dělali, tak tam se objevila poprvé za 75 let od války, od konce války, fotografie K.H. Franka, teda Karla Hermana Franka, což byl státní sekretář protektorátu a v podstatě hlavní činitel vyvraždění Lidice Ležáků, tak se tam objevila jeho fotografie a kytička. Umíš si představit, co to asi muselo být za člověka, který takovému člověku, který měl
tak krvavé ruce, že poprávem dostal šibenici, tak že mu tam dává fotku a kytičku. Není to naprosto otáčení výsledku druhé světové války? Tak ano, přesně tak, jak říkám, do toho to zapadá a ta historie se mění podle toho, jak je potřeba vlastně ji upravit. Ono si také všimně, Vladimíre, že když se konají třeba vzpomínkové akce konce druhé světové války, no tak to bývá tak, že jsou tam představitelé západních mocností Německa, ale už tam nezvou představitele Ruska. No, no. Takže už to samo o sobě o něčem vypovídá, že tady není něco v pořádku. Prostě nemůžeme se tvářit, že Rusko nebo předchůdce Sovětský svaz, že neexistoval a neexistuje a že vlastně ve druhé světové válce nebojoval. To jsou prostě nesmysly a každý, kdo se zajímá o historii, tak ví, jak to bylo, ale bohužel zase jsme u toho, že nám tady dorůstá ta nová generace zmanipulovatelných lidí, mladých lidí, kterým jsou právě do hlavy vtlučovány takové ty už nové moderní pohledy na ty dějiny a na tu historii, ty správné podle dnešních měřítek. Takže samozřejmě dochází k tomu, čemu jsme svědky a o čem ty hovoříš. A já se opravdu obávám, že za pár let to bude tak, že vlastně druhou světovou válku způsobil Sovětský svaz, který napadl mírové Německo. Zeptám se ještě na trochu související, ale z jiné strany. Jak by si hodnotil stav české společnosti v rámci všeho toho, co jsme si tady o tom povídali? Zatímco v roce 1918 a v letech první světové války, kdy se národ dověděl o tom, co dělají ti muži Října, zkrátka tíhleti vlastenci, tak za nimi stál. Když přijel poprvé prezident Masaryk z vyhnanství po válce do Čech, tak ho provázeli 100 000 lidí. Co říkáš na stav společnosti, která v současné době všechno české a na co jsme byli v minulosti hrdi, tak všechno zatracuje, dehonestuje a vysmívá se tomu. Kam spěje podle tebe, Tomáši, česká společnost? No, já nechci být, Vladimíre, takhle večer vulgární, takže ti řeknu, že spěje opravdu do nicoty a špatným směrem jdeme. A já si myslím, že ale je problém v té laxnosti a té lhostejnosti té společnosti, protože já nejsem přesvědčen, že většině občanů našich lidí se líbí to, co se dnes ve společnosti děje. Já jsem přesvědčen ale, že právě té vyvolené elitě to usnadňujeme tím, že se o ty věci veřejné nezajímáme, že nejsme schopni se dohodnout, postavit společně na odpor právě třeba tím, že půjdeme k volbám a budeme volit národně a tím pádem eliminujeme ty aktivity, kterým dnes bohužel čelíme v takovém obrovském měřítku. Takže já jsem přesvědčen, že pořád to jde zastavit, to směřování české společnosti, protože vidíme, že to opravdu není dobré a vytrácí se čím dál tím více opravdu ta ochota obětovat se, ochota něco dělat pro svoji zemi, pro svůj národ. Já to vidím dnes a denně a víš co, já už se v té politice na té národní scéně pohybuji, já nevím, nějakých 25 let, to znamená čtvrt století. Člověk vlastně dává svoji energii, čas i peníze na to, aby se něco změnilo k lepšímu. A samozřejmě i vidím, že mnozí z těch, kteří měli ten elán a kteří mi stáli po boku, no tak ho počase ztratili, rezignovali, protože viděli, že ta cesta nemá konce, že ten cíl je pořád nedohlednu. A to skutečně může působit značně demotivujícím prostě faktorem. A ti lidé postupně ztrácejí chuť, ztrácejí elán, ztrácejí nadšení. A já se obávám, že právě to umožňuje to špatné směřování, o kterém se tady bavíme, a umožňuje to vlastně těm vládnoucím elitářům
provádět na nás takové ty hokus pokusy těmi chytrými karanténami a dalšími nařízeními, které omezují tu naši osobní svobodu. Mnozí lidé si to ani neuvědomují. Právě jak jsme si říkali, oni ještě sami nadšeně vlastně umožňují to svoje sledování a kontrolu a vůbec si neuvědomují, o co tady jde. Takže já z toho směřování té naší společnosti určitě nemám dobrý pocit, určitě to nevidím moc dobře, když to člověk dá do všech souvislostí, ale pořád ještě neztrácím naději, že se to dá změnit, že se to dá zastavit, že se to dá eliminovat. Ono to taky záleží na nás, na těch starších, kteří jsme si ještě, podle docenta Valenčíka, protože jsme k tomu tak byli učeni ve školách, zachovali schopnost analytického myšlení, to znamená ano, srovnávat. Určitě. Nemyslíš, nebo jak bys poradil nám, ostatním starším, s tím analytickým mozkem a fungující pamětí o historii českého národa, státu. Jak bys, co bys jim poradil, aby se nestalo? By se měl, Vladimíre, to je s námi stejné. Člověk by se měl zajímat. Člověk by měl dohledávat informace. Člověk by měl poslouchat nejenom ty oficiální sdělovací prostředky, Českou televizi počínaje a dneska CNN News Prima konče, ale člověk by měl poslouchat alternativní sdělovací prostředky, svobodné rádio. Bavíme se tady o tom, dáváme možnost lidem nahlédnout pod pokličku těch jiných informací. Máš tady spoustu dalších a dalších hostů z různých oblastí, z různých oborů, kteří mají svoje zkušenosti, kteří dokážou hovořit o tom či onom, vždycky o každé jiné oblasti z té společnosti. Takže pokud ten člověk chce, tak určitě se domůže těch jiných informací, kterému právě v souvislosti s tím myšlením, dáváním si informací dohromady vlastně vytvoří úplně jiný obraz na vývoj té společnosti, než pokud ten člověk nic nehledá, nic neskoumá, jenom přejímá slepě ty informace z těch mainstreamových médií, no tak potom takový člověk má ten obraz utvořen velice jednoduchý, snadný a také je velice ovladatelný. Takže, jak říkám, sledovat ty informace, sledovat ty toky těch informačních kanálů, určitě se dá pořád dneska přes ty sociální sítě, nestačí hned všechno blokovat a cenzurovat, takže určitě se dá vždycky dohledat nějaké ty informace, které se v mainstreamových médiích neobjevují a dávat si to dohromady, analyzovat. To dokážeme my starší, jak říkáš, ano, my jsme ještě taková ta starší analytická škola a dokázali jsme přemýšlet a v souvislostech uvažovat a je potřeba, aby se ti lidé skutečně do toho zapojili, aby si ty informace dohledávali. Já jsem dělal to, když jsem měl malé dcery, že jsem jim vysvětloval jednak to, co jim říkají ve škole, to, co slyší v televizi a to, co jsem věděl, že bylo jinak, tu skutečnou pravdu. A ty dcery jsem v podstatě vychovával k tomu, aby tu pravdu poznali. Myslíš si, že v současné době, Tomáši, se rodiče v tomto směru dostatečně těm dětem věnují, vysvětlují jim to, na jedné straně, co se říká v televizi a na druhé straně skutečná fakta, skutečnou pravdu. Myslíš si, že to dělají ty rodiče v dostatečné míře a dělají to vůbec? Vladimír, já se obávám, že těch rodičů, kteří toto dělají, tak je velice málo. Neříkám, že nejsou, určitě jsou, ale podle mě je jich žalostně málo. Protože zase si musíme uvědomit, že dneska ty rodiče jsou často pod velkým tlakem, vydělávání peněz, schonu. Vlastně oni na ty děti nemají dneska čas, tak aby se jim stoprocentně věnovali. Děti právě jsou u počítačů, u tabletů, nikam nechodí a vlastně rodiče mají de facto klid, když je děti něčím neotravují a nechtějí po nich něco vysvětlovat. Takže já se obávám, že to, o čem se bavíme, tak se děje opravdu v minimální míře. Je to škoda, protože samozřejmě pokud ten rodič nepředává informaci dětem, logicky ani to dítě
nemá ten návyk a nebude předávat zase svým dětem podobný postoj. Takže bohužel všechno to dění v té naší společnosti, ten schon, stres, vlastně zabezpečit rodinu, ekonomické faktory, to vyhnout se různým finančním, existenčním problémům, to určitě nutí dneska ty rodiče vlastně zaměřit se úplně jiným směrem, než se stoprocentně věnovat těm dětem. Ale tím nechci házet určitě všechny rodiče do jednoho pytle, to bych si ani nedovolil. Určitě vím, že jsou takoví, kteří se věnují a mají snahu jim to vysvětlovat, ale jak říkám, podle mě je to v minimální míře. Mám stejný názor a je to veliká škoda. Lenka Procházková tady krásně má na to termín, terminus technicus, orální paměť národa. Touto orální pamětí národa byl zachován český národ při snaze o poněmčení za habsburské nadvlády a myslíš si, že něco podobného, když se podíváme na slovník dnešních mladých, kteří tam už montují úplně běžně amerikanismy a anglikanismy, že ještě vůbec někdy ti lidé budou umět pořádně česky? No, bohužel taková ta základní znalost českého jazyka, ta se vytrácí. A já to můžu potvrdit, když dneska komunikuji s mnohými lidmi, kteří píší různé sdělení, různé dotazy, tak bohužel někdy ta čeština je otřesná. Já prostě mám ke spisovné češtině vztah, protože člověk se jakoby vypiloval v tom, když dával dohromady noviny, když jsme dělali korektury, prostě český jazyk, čárky, prostě oddělování, to je pro mě docela zásadní a když si někdo mění opravdu jako řekl bych zásadní věci, že si pomýlí tvrdé a měkké i a píše ti třeba v dopise pane Vanda si s tvrdým i, tak to je naprosto něco tragického. Takže bohužel ta úroveň jde dolů, ale zase ono to souvisí s úrovní škol a školství. Vždyť dneska to školství je i v souvislosti tím, co se děje poslední 2-3 měsíce, podle mě v totálním chaosu, protože neexistuje ucelená koncepce. Někdo může do školy, někdo nechce, kdo tam vidí problém. Podle mě neexistuje jednotná výuka. Učitelé se možná snaží, ale zase všichni určitě žáci nemohou mít takové prostředky, aby třeba měli možnost toho online vyučování a podobně. Takže v tom já vidím problém. A když už se dneska uvažuje o tom, aby se vlastně odbourala matematika jako maturitní předmět, aby se zjednodušila čeština, aby tam nebyly žádné složité výrazy, no tak samozřejmě to je ta snaha, aby se moc nezatěžovala mysl těch žáků, aby se nemuseli moc učit, aby nebyli tedy chytří, protože co si budeme povídat, hloupí lidé jsou snadno ovladatelní a nejsou schopni postavit se na odpor. Takže já to vidím i v souvislosti s tím, jak se snižuje ta laťka náročnosti na žáky, jak se snižují ty požadavky, aby žáci skutečně uměli ty základní věci. Ono to taky souvisí s náhledem na to, jak se chovají politici. Já když sleduju výstupy, mediální výstupy toho člověka, který ani se člověkem nazvat nedá a přesto byl zvolen zastupitelstvem do funkce starosty v Řeporyjích, tak já si říkám, tenhle ten člověk je tak směšný, tak ubohý, že snad to musí vidět každý rozumný člověk. Tomáši, co říkáš na to, že jsem čet velikou spoustu těch příspěvků do diskuze, že ti ODSáci, že ho snad budou volit, protože prý to je člověk, který říká všechno tu pravdu, tak říká na rovinu. No, umíš si představit, že by tenhle ten neúspěšný logopedický pacient se dostal do sněmovny?
Vladimíre, ty mi to bereš z úst, protože já nevím, jestli on říká věci na rovinu, a protože on neříká. On, když ho vidíš při nějakém mediálním výstupu, on huhňá, koktá, mektá, u toho se potí. Ten člověk není schopen přečíst dvě souvislé věty ani z papíru. Prostě to je naprostý primitiv. A je to také ale typická ukázka, kam se dostala dnešní ODS. To je její vizitka, že pan předseda Fiala považuje toho prasopíce z Řepory za nějakého úspěšného politika. To je prostě špatná vizitka této strany, konec konců. To je jejich věc, pokud tam chtějí mít takového člověka, ale určitě by to mělo něco napovědět případným voličům, že pokud chtějí volit ODS jako politickou alternativu, no tak volí i právě třeba takové prase z Řepory, které se dnes a denně prezentuje někde s obnaženou zadnicí. Dneska jsem zase četl, že prý mu někdo poslal obálku s nějakým bílým práškem, že tam zasahovali chemici, no podle mě si to poslal ten člověk sám, aby se zase udělal zajímavý a zviditelnil se. Takže to je zase určitá taková mediální podle mě hra. Mm. A přesně to ukazuje, kam jsme se dostali, že když je někdo schopen zvolit takovéto individuum negramotné za starostu, no tak to je úplně něco neuvěřitelného. A zase to ukazuje, že ta laťka té společnosti, té náročnosti těch kvalit se velmi razantně snižuje. Tak Tomáši, a teďka otázka, která je úplně z jiného ranku. V poslední době, ale ne v poslední době, po celou dobu od 89. roku jsme svědky toho, jak někteří politici zrazují své voliče tím, že přebíhají z jedné na druhou stranu. Zeptám se tě, jak se díváš na ty politiky? Já se na jednu stranu nedivím, já se omlouvám, že to teď řeknu trošičku ze širšího souvislosti. Já se nedivím těm politikům, kteří odejdou z politické strany, protože ta politická strana přestala plnit svou roli. Mám teď na mysli ČSSD a pana Foldinu. Ale my jsme v historii o to viděli spoustu přeběhlíků, kteří přebíhali pouze pro své hmotné, tedy politické prebendy a prospěch. Jak se díváš na lidi, kteří zradí ty voliče, kteří ho za některou stranu někam zvolili a on potom přeběhne a jde proti té vlastní straně? Jak se na ně díváš? Já si myslím, že tady především chybí zákon, kdyby po opuštění poslaneckého klubu nebo prostě vystoupení z té politické strany ten člověk okamžitě ztratil poslanecký mandát a ta strana by měla mít možnost ho nahradit dalším z pořadí na kandidáce. To si myslím, že je naprosto jasné, protože tady opravdu dochází k tomu ekonomickému přeběhlictví, kdy ti lidé mění kabáty jenom proto, že mají slíbené nějaké prebendy, posty v dozorčích radách, prostě něco, co jim přinese ještě další a větší ekonomické zabezpečení. A je jim úplně jedno, že byli zvoleni za politickou stranu, která prosazuje určitý program. Takže já rozhodně odmítám takové přeběhlictví, takové chytráctví a kupčení z hlasy, protože ono to samozřejmě také velmi výrazně mění politickou mapu. Pamatujeme si na pány Melčáka, Pohanku a další, kteří vlastně svými dvěma hlasy úplně změnili rozložení politické mapy v České republice. Takže já si myslím, že to je něco, co by mělo být varovným prstem pro všechny voliče a skutečně já to tady vidím absenci takového zákona, protože ten volič dává hlasy, samozřejmě, že kroužkuje jednotlivé kandidáty, to je naprosto jasné, ale volí tu politickou stranu, volí ten program, který ta politická strana prosazuje. To znamená, že ten člověk, který už ten program nechce prosazovat a chce jít někam jinam, protože má něco slíbeno, no tak takový člověk by měl logicky přijít o poslanecký mandát. Já si myslím, že to je přece naprosto
jasné a srozumitelné. Ale bohužel, tady, jak jsme se o tom bavili, jak říkáš, po celé to polistopadové období k tomu dochází. Někteří změnili kabáty už dvakrát, třikrát. Stačí zmínit pana Schwarzenberga, paní Parkanovou, pana Kalouska. Nejčerstvější příklad, pan Jandák, z Česu, bývalý dlouholetý člen ČSSD, najednou zjistil, že ano, prosazuje vlasteneckou politiku a že má tah na branku a bude tedy kandidovat do Senátu za ano. No tak to je prostě něco nepochopitelného. Nepochopitelného. Prostě nechápu, nerozumím tomu. Určitě bych měl polemiku o tom, že ano, je národovecká politická strana. Pokud si toto někdo myslí, tak je opravdu ve velkém omylu, protože se stačí podívat na to, jakým způsobem se prezentují europoslanci zvolení za ANO v Evropském parlamentu, pro co tam hlasují, že hlasují v jednom šiku pro ty různé nesmysly, které tam navrhuje Evropská komise. Takže určitě to není o tom, že by ANO prosazovalo národoveckou politiku. To je potřeba si říct zcela otevřeně. Máš naprosto pravdu, i když já jsem četl rozhovor s Jandákem a on to vysvětloval tím, že má pozastavené členství, protože nesměl být členem politické strany, když byl v té radě Českého rozhlasu, ale že za tu dobu se směřování sociální demokracie otočilo o 180 stupňů a on, že se s ním už totálně nestotožňuje. Takže proto kývl na nabídku, že by mohl kandidovat do Senátu jako nestraník za hnutí ANO. Vladimíre, tomu já rozumím. Chápu, že to, co on uvádí, že ČSSD se změnila, že prostě se posunula úplně nikam jinam, s čím on nesouhlasí, to bych pochopil a tomu rozumím. To je mi naprosto jasné. Ale určitě bych tedy v jeho případě šel do toho Senátu jako nestraník a kandidoval bych sám za sebe. Pokud bych měl teda takovýmto způsobem chuť se ještě do politiky vrátit. Mm-hmm. Já si myslím, že určitě to jde, nebo bych si vybral nějakou, když to řeknu, neznámou politickou stranu nebo hnutí, která by mě tam nominovala, abych nemusel schánět ty podpisy, které jsou nutné ze zákona. Takže to, že si ale zvolil vlastně nejsilnější politickou stranu, která v České republice dneska je, tak zase vrhá podle mě špatné světlo na něj, protože drtivá většina lidí, to si nemusíme namlouvat, ho bude považovat za prospěcháře, který se přelil do nejsilnější politické strany. Já mám taky takový dojem. Zeptám se tě úplně napřímo, byl jsi Tomáši vůbec někdy schopen, kdyby ti teďka ANO nabídlo, že tě, když přestoupíš z dělnické strany do ANO, že tě dají na volitelné místo kandidátky do parlamentu. Jak by si se v tuto, říkám, je to hypotetické, jak by si se zachoval? Dokázal by si to akceptovat? Takhle určitě ne. Ta představa, že já jako člověk, který je silným kritikem pana Babiše, když jsem se opravdu vyjadřoval několikrát na jeho adresu jako bývalého agenta STB a podobně, tak určitě to není o tom, že bych najednou šel na jejich kandidátku a že bych měl slíbené nějaké křesílko a dostal se do poslanecké sněmovny. Člověk má nějaké zásady, člověk má nějakou představu, nějakou ideu a navíc já nejsem v pozici, abych musel kvůli nějakému poslaneckému křeslu se takovýmto způsobem pošpinit, protože já bych se pak sám sobě nedokázal podívat do očí. A jak říkám, mě politika neživí, já na ní nejsem závislý, já si vydělávám sám jako OSVČ, sám jsem schopen se uživit, takže já nepotřebuju prostě mít takovéto křesílko jenom proto, že mi ho někdo slíbí, že mi ho někdo navrhne a tím pádem já zahodím všechno, co jsem tady celá dlouhá léta prosazoval. To je něco, co já bych si vůbec nedovedl nikdy představit. Já se tě zeptám ještě jinak. Dovedl by si někdy zásady
který 25 let nebo 20 let prosazuješ, dokázal by si je za prebendy, za nějakou vysokou funkci zradit? Například, kdyby ti někdo nominoval a zaručil ti nějaký Sereš, nebo já nevím, tenhle ten, který ustanovil třeba, Sereš ustanovil Čaputovou, tak dokázal by si zradit své myšlenky a stranu, kterou si reprezentuješ a kterou si zakládal, a dokázal by si zradit? Tak já doufám, že všichni, co mě znají osobně a jsou moji nejbližší spolupracovníci a ví, jaký jsem, tak by ti určitě dosvědčili, že ne. Já jsem o tom sám o sobě taky přesvědčen, protože skutečně já se v té politice pohybuji 25 let, ty svoje názory jsem nikdy nezměnil, prosazuji je pořád i přes to, co jsem zažil, jakou špínu, odsuzování, tahání po soudech a podobně, i přesto jsem ty názory nezměnil. A teď už nemám potřebu ve svém věku je měnit. Proč? Ty názory nejsou špatné. V mnohem to, co jsme prosazovali jako první před, já nevím, 10-12 lety, tak v mnohem to nám dneska ti politici dávají za pravdu, že to prosazují také. Takže já jenom jsem přesvědčen, že je to otázka času, kdy opravdu ještě další a další body z toho, co jsme prosazovali, bude splněno. A pro mě není důležité, že je Vandas v parlamentu nebo tam není. To je pro mě naprosto nicotné. Pro mě je důležité, aby se prosadily ty názory a myšlenky, které já zastávám. A jestli je prosadí ten či onen politik a bude to myslet vážně a bude to myslet upřímně, tak já budu za to velice vděčen, protože to znamená, že uspěly určité myšlenky a názory, které jsou národovecké, které jsou důležité pro vývoj naší společnosti. A nemusí je prosazovat přece Vandas. Není důležité, jaký má stranický dres. Důležité je, aby se to vůbec povedlo. A to já bych si hrozně přál a opravdu k tomu nepotřebuji žádné křeslo, žádnou prebendu. Já bych si opravdu jenom přál, aby se povedlo to, kvůli čemu tady bojujeme těch dlouhých, já nevím, 25 a 20 let. Blíží se na podzim krajské volby a částečně doplňovací volby do Senátu, protože tam se každé dva roky doplňuje třetina výměně senátorů. Dvě otázky. Za prvé, jak pokračujete v pracech na kandidátkách do krajského zastupitelstva? A druhá otázka, budete někde nominovat v těch okrscích, kde se budou volit noví senátoři, budete nominovat svého zástupce do Senátu? Tak na první otázku ti odpovím, že připravujeme se na krajské volby, dáváme dohromady kandidátní listiny, byť to bylo teď samozřejmě trošku komplikované, protože jsme se nemohli scházet, nemohli jsme mít ty porady, krajské porady, tak jak jsme byli zvyklí, a určitě nás to trošičku omezilo. Nicméně vlastně ode dneška za dva měsíce musí být odevzdány kandidátní listiny, takže máme dva měsíce do 28. července na odevzdání, takže teď vlastně začátkem měsíce června začneme finišovat. V červnu budeme mít celostátní poradu zase po dlouhé době, kde už opravdu začnou ty kandidátky nabývat konkrétních obrysů. Takže já jsem přesvědčen, že to zvládneme a že tak, jak jsme si řekli, tak v některých těch krajích ta či ona kandidátka, někde to bude koaliční, v tom Ústecký to bude čistý kraj. Prostě dáváme to dohromady tak, jak jsme si prosadili a jak to chceme dělat, a určitě to vše zvládneme tak, abychom to stihli do toho 28. července. Co se týká těch voleb do Senátu, tak víš velice dobře, že my jsme odpůrci Senátu, byť jsme několikrát do něj kandidovali, i já v minulosti, kdy jsem ani neměl velice špatný výsledek, třeba v tom Ústecku, kdy jsem měl 7%, ale zatím to ještě není uzavřeno, uvidíme, máme jednoho kandidáta,
na, tuším, na Olomoucku a uvidíme, zdali nakonec do toho půjde nebo ne, protože samozřejmě u nás je to tak, že ten kandidát se na to musí i finančně spolupodílet, protože víš velice dobře, že pokud chce senátor kandidovat, tak musí mít vlastně 20 000 korun na zaplacení kauce a podobně, takže to není zase tak levná záležitost a teď je otázka, jestli ten efekt těch vynaložených peněz skutečně za to stojí a jít do toho i tímto způsobem. Uvidíme. Zatím to není ještě, co se týká Senátu, definitivně uzavřeno, vyřešeno. Moudřejší budeme po té celostátní poradě, která bude ve druhé polovině měsíce června. Vy jste dělali vždycky, a my jsme tam se Svobodným rádiem několikrát byli, sázeli jste na kontaktní volební kampaň. V současné době stále ještě nejsou povoleny ty velké akce a dokonce se nechal slyšet pan Primula, aby se na nějaké velké festivaly hudební nebo i podobné akce, aby lidi v létě zapomněli. Jak budete dělat tu kampaň, když peníze na nějaké billboardy a na nějaké tyhle ty šílenosti nemáte jako neparlamentní strana? Jakým způsobem budete, Tomáši, tu kampaň dělat? No, samozřejmě to, co říkáš, to omezení těch velkých akcí, mítinků a tak dále, tak to je jasné, že se asi těžko uskuteční. Spíš to vidím na takové to, když to řeknu, kontaktování lidí, třeba chození ve dvou, rozdávání novin, prostě oslovování lidí na ulici, prostě taková ta opravdu ta minikontaktní kampaň, taková ta těsná kampaň s těmi lidmi, bude to náročné určitě v tom regionu, pak se také chceme zaměřit na sociální sítě, zcela určitě a to je asi tak to hlavní, s čím do toho půjdeme, protože ono pokud nemůžeš dělat nějaké meetingy, nemůžeš prostě na jednom místě svolat víc lidí, no tak je to velice, velice problematické a my se s tím musíme vypořádat, to se nedá nic dělat. Takže určitě naši lidé budou v ulicích, budeme rozdávat noviny, připravujeme je a určitě budeme i spolupracovat se stranou Mariana Kotleby, aby nám pomohli určitým způsobem té předvolební kampani. Poslední otázka před přestávkou. Vy jste se rozhodli, že budete kandidovat ve všech krajích anebo jenom ve vybraných krajích? Máte dostatek kandidátků, protože těch kandidátů musí být hrozná spousta. Vladimíre, bude se kandidovat ve 13 krajích, já si myslím, že asi ve všech úplně kandidovat nebudeme, ale budeme kandidovat podle mě tak v 11 krajích. To jsem ze 14 v 11 krajích. No, ono je ve 13, protože Praha nekandiduje. Jo, vlastně ano, Praha nekandiduje, tak no, ve 13. Takže ze 13 asi vidím v 11, že budeme kandidovat. Samozřejmě ten počet kandidátů je obrovský, uvidíme, jestli se nám podaří vůbec naplnit všechny kandidátky do posledního místa, protože víš, že ten někdy je to 55-60 kandidátů. Ano, ano, ano. Je to obrovské množství, nicméně tady je výhoda, takže pokud máš menší počet kandidátů, tak tě to naštěstí neomezuje v získávání počtu hlasů, jako je to například v komunálních volbách. Ano, protože v komunálních volbách stačí, aby si měl ano. o jednoho kandidáta méně, než je to kvorum a už jsi v podstatě vyřazený. Ano. Takže tady to tak není. Takže já si myslím, že i tak to je docela hezké, že kandidujete v tolika krajích a protože ještě máme vteřinku, tak bych se chtěl jenom zeptat, jestli to teda není tajné, v kterých těch okrscích byste eventuálně postavili nebo zkusili postavit toho kandidáta do Senátu, protože já si myslím, Tomáši, že v současném složení Senátu se obráží nechuť lidí volit svlastence, takže nechodí k volbám, aby vyjádřili nechuť k Senátu, ale protože Senát stále existuje, tak je ovládán těmi gaunery, jinak se to nedá říct. Myslím si, Vladimíre, že to bude Přerovsko, že to je taková oblast, která je samozřejmě také problematická, takže tam o tom se bavíme, no a uvidíme. Jak říkám, bude to ještě otázka jednání, hlavně na té celostátní poradě a tam se rozhodne, jakým způsobem do toho půjdeme. Tak,
Já bych myslel, že na první hodinku máme 20. hodinu, jsme si povídali o spoustě věcí. Určitě. A po přestávce ve 8:45, ne, zůstaň připojen, tak už tady je spousta otázek na tebe, takže se budu těšit i na telefonáty, pokud bude telefon fungovat, protože s tím máme neskutečné problémy. Mm-hmm. Tak zatím, Tomáši, do 8:45 se... Ano, děkuju a těším se na otázky. Taky. A máme opět po přestávce. Ještě jednou volám Tomáš Vandase. Hezký večer, Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia ještě jednou. Takže já taky přeju ti ještě jednou hezký večer. No a protože tady máme hodně moc SMSek, tak jdeme hned na ně. První SMSka, ta je: dobrý večer, pánové. Děkuji za hezký pořad. Národ, který překrucuje a popírá svoji minulost, je odsouzen k tomu si znovu prožít. Všichni ti, kteří s tímto sice souhlasí, ale neodporují, ať později nebrečí nad tím, co je potkalo. A z čeho mám opravdu obavy, až přijde druhá vlna covidu a bude očkování. 11 lidí z 10 bude stát ve frontě a prosit o očkování, píše Monika, a já se ptám na tvůj názor. Tak já bych to jedině podepsal, ono to bylo také patrné, když bylo to plošné testování, tak jestli si pamatuješ a viděl si ty záběry, jak se ty lidé pomalu hádali mezi sebou v té frontě, kdo tam byl dřív a kdo bude dřív na odběr a podobně, takže já si myslím, že lidé samozřejmě okamžitě budou stát fronty a jak říkám, kdyby se dávala zadarmo snad rakovina, tak lidé si pro ní do té fronty půjdou, protože to je někdy až neuvěřitelná hloupost, co předvádějí. A nehledě na to, že až bude ta vakcína hotová, jakože určitě bude v příštím roce, tak si myslím, že to bude obrovský biznis a myslím si, že to přečí zcela logicky i to očkování proti chřipce a ta medializace je tomu vypovídající. Tak já se nemyslím, že bude vakcína, protože já jsem tady měl minulý týden paní doktorku Pekovou. Ta je jedna z největších odbornic na ten koronavirus, protože s tím zabývá celý život. A ona tam jasně řekla, že stejně tak, jako není vakcína na HIV virus, tak nebude vakcína na koronavirus, protože se tak rychle mění, že zkrátka jedna vakcína nebude fungovat na spoustu těch dalších a dalších zmutovaných kmenů. Takže já mám obavy z toho, že oni vymyslí vakcínu na to, na ten virus, na ten kmen, který už jednou byl, a že to uzákonějí. A v podstatě není vyloučeno, což se taky konspirativně o tom spekuluje, že by do té vakcíny mohli něco cpát, nějaké ty nanočipy. Jak paní doktorka Peková řekla, že pokud by se uzákonila u nás v České republice povinná vakcinace proti koronaviru, takže ona radši emigruje, ale neví kam. No, tomu já i věřím, že samozřejmě ta vakcína, když se bavíme takto, na všechny ty typy různých mutací a podobně nepůjde, ale podle mě já mám na mysli vakcínu ve smyslu finančního profitu. To ano. Takže samozřejmě se vymyslí vakcína, udělá se tomu ohromná propagace a řekne se, to je vakcína, která je z 80% úspěšná a likviduje tu nemoc. No a samozřejmě lidé okamžitě poběží, ještě to budou platit a farmaceutické firmy budou spokojeny, aniž by bylo jasné, zdali ta vakcína vůbec bude účinná, to, o čem ty hovoříš a o čem hovoří ti odborníci. Tak jdeme na další otázku. Já z toho mám strach, abych se ti přiznal, jo? No, protože tohle to jsou v tom veliký peníze. Dobrý večer. Já si myslím, že by se měli zapojit prarodiče a vnukům vysvětlovat historii. Já to tak dělám, píše Jitka z východních Čech. Určitě, to je velice dobrá připomínka. Já si myslím, že to je ta určitě dobrá role babiček a dědečků a věřím, že to určitě i tak v mnoha rodinách funguje, takže rodiče nemají čas a myslím si, že právě tu výchovnou roli by měli převzít prarodiče a rozšířit to povědomí o té historii právě tak, jak to skutečně je.
Ano, máš naprostou pravdu, paní Jitka taky, já jí za to tleskám, protože psychologové tvrdí, že na citový vztah dětí a na jejich citovost jako takovou, jako fenomén, mají ano. prarodiče ohromný vliv. A je to vidět i pro u dětí, které prarodiče neměli, takže no. na tom jsou hůře než ty, kteří měli ty prarodiče. A dávají hodně na ty prarodiče, jako dávají, takže ano. Co, Vladimíre, přesně to je ono. Já jako kluk vzpomínám strašně dneska rád na prázdniny, které jsem trávil každý rok u dědy s babičkou. No, to ano. Bylo pro mě něco, to bylo pro mě něco nádherného, a to prostě, to jsou vzpomínky, které ti nikdo nevezme. Takže pro mě právě otázka prarodičů je, jak říkáš, velice citová. Protože pro mě to byli prostě lidi, kteří ovlivnili mé dětství, dospívání a prostě nemůžu na ně nikdy zapomenout. Já jsem dost starší a jsem na tom naprosto stejně. Tak teď zkusím telefon, uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak dobrý večer, slyšíme se anebo se neslyšíme? Tak. Tak už vás slyším, slyším vás jako v pozadí něco. Tak můžete povídat, teď my vás slyšíme dobře. Jo, tak přeji dobrý večer, pane Kapal, a velice rád vás poslouchám a máme názory, já jsem jenom o malinko mladší než vy. A teď, jak jste se bavili o těch prarodičích a takový, tak já jsem měl dědečka, který se narodil ještě v 19. století, otec před první světovou válkou a tak dále. A byli jsme, jako, jak jste říkali, jste měl za komunistů problémy, tak něco podobného jsme měli, ale jako člověk se těšil na tu svou, ale to, co se teďka děje s těma dějinama českýma, pohled na Rusko a vůbec, jako, to je šílený. Hmm. A já vám něco řeknu, já bydlím v Čichově ulici a jak pan, teď se nespomenu na hosta vašeho rychle, tak jak říkal s tím, že ty děti sedějí u těch počítačů a nechtějí jako ty dějiny něco vědět, jako, to je šílený, z těch dějin něco vědět, tak já bydlím v Čichově ulici, jestli vám to něco říká. Čechově. Čiklově. Čiklově, tak to mi neříká. Čiklova, Čiklova. Neříká Čikl. Tak si to dejte do Google, vyskočí vám to na Wikipedii, to je, byl to farář v Reslově ulici, byl, zemřel v roce 42 v Kobylisích, ho popravili. Já už schovával ty, ty atentátníky. Ano, ano, ano. A on bydlel tady v té ulici, tak ji po ní pomenovali a dokonce ani komunisti ji nepřemenovali zpátky. A další, jako jsem chtěl říct, jakou poznámku, ale už jako nechci zdržovat. Jako takže díky za informaci, děkujeme. No, jako já vám velice fandím a děkuju moc krát a mám vás rád, jako rád vás poslouchám, protože jsme si v názorově velice blízcí. To mě těší. Já děkuji moc krát za vás, jako za vás vůbec, jako. Děkuju. hodně zdravíčka, nekuřte tolik. Dobře, naschle. Přeji dobrou noc a všechno nejlepší. A hlavně už krucifix, aby se něco stalo. Tak ano, takže díky, vypněte prosím telefon. Ano. A já vemu další otázku. Tak je to vypnuté, protože Tomáši, chceš to okomentovat, něco říkat? Ne, já myslím, že to zapadá do toho, o čem se bavíme, takže jsem rád, že máme takové posluchače a že oslovuje to, o čem se bavíme a to, co říkáme. Ano, mě to taky udělalo radost, takže další dotaz. Zdravím do studia, co říkáte, pane Vandasi, na včerejší zvolení Luboše Ksavera Veselého a paní Hany Lipovské do Rady České televize? Myslíte si, že dokáží v ČT prosadit nápravu, co se týče netransparentního hospodaření a neobjektivity ve vysílání? Zajímal by mne názor vás obou. Moc děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. Já se přiznám, že jakmile jsem se včera dozvěděl výsledek té volby do té Rady České televize, tak já jsem slyšel ten kvikot, to plakání těch sluníčkářů a těch havloidů a té kavárny. Mě ti to tak udělalo obrovskou radost. Já jsem si říkal, tak to je dobrá volba. Když ti to
pláčí a říkají něco o ohrožení demokracie a české televize, tak je dobře, že to takto dopadlo a že ti lidé tam byli zvoleni. Protože musíme si uvědomit, že pokud někdo z těchto opozičních tajtrlíků spochybňuje demokratickou volbu tajné hlasování, to tak je úplně někde mimo. A že tam byli zvoleni lidé, kteří se mi nelíbí, myšleno teda té opozici, no tak to je bohužel realita, s tím přece musím počítat, ale nemůžu hovořit o tom, že je ohrožena nezávislost České televize. No, žádná zaprvé nezávislost České televize není. Ta by se musela vzít zase Česká televize zpět, vzít jí redaktorům zpravodajství, kteří si ji privatizovali v roce 2000 s pacákovou revolucí. Ano. Od té doby si tam myslí, že si mohou dovolit vše. Takže ono už je potřeba, aby to kavčí hnízdo pořádně někdo provětral. Odvolali generálního ředitele České televize, který pobírá neskutečné peníze za to svinstvo, co tam vysílají. A já si myslím, že Česká televize by potřebovala zcela jednoznačně odříznout od koncesionářských poplatků, aby si také žili za své, aby je nikdo nedotoval, a určitě vypráskat odtamtud taky Člověka v tísni a všechny tyto napojené neziskové organizace, které tam sají peníze vlastně nás všech koncesionářů. Takže jednoduše řečeno, je potřeba tam udělat pořádek a já věřím, že ti lidé, kteří byli včera zvoleni, tak jsou aspoň nadějí na to, že se něco změní. Já nejsem tak optimistický a řeknu ti proč. A paní posluchačce Haně i všem ostatním. Rada České televize má 15 lidí. Je tam těch lidí, je tam nově zvolených, je tam 6. To znamená, že tam ti sluníčkáři mají pořád většinu. Pořád mají, ano. Takže pokud se to nevymění víc, tak tyto lidé, mám radost, že tam byli zvoleni, ale tito lidé tam s tím neudělají vůbec nic. Ale určitě se shodneme na tom, že to je určitý posun. Ano, to ano. Až skončí mandáty tam těm, kteří tam jsou, a podaří se tam prosadit třeba jiné lidi, kteří budou podobného ražení. Ano. Takže ta šance na změnu tady je. Přesně tak. Je to ještě druhá cesta, ale samozřejmě může se to povést. Je to aspoň určitá naděje. Přesně tak je to naděje. A museli by tam být dovoleni další slušní lidé, jako byli tito. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Papale. Dobrý večer, vážený pane Vandasi. Já vás poslouchám velice rád, oba dva. A měl bych takový dotaz. V případě, že nebudou povolena velká shromáždění, zdali byste se mohli ve vaší straně zamyslet nad tím, že byste mohli pořádat častěji takové klubové sedánky do limitu, který by se vešel pro kulturní vystoupení, kde by bylo nějaké třeba historická témata a bylo by tam výrazně viditelný, že to je vaše akce, čili ale třeba pohled dělnické strany na historii druhé světové války a tak dále, a tímto způsobem agitovat občanskou veřejnost. Já budu poslouchat vaše odpovědi. Pánové, děkuji za velice krásný pořád a doufám, že pan Vandas bude častým hostem na Svobodném rádiu. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Já děkuji za tu otázku. Samozřejmě, jak říkáte, nejsou povolena nebo nebudou možno pořádat větší akce, takže my určitě budeme považovat za nutné dělat právě takové ty, když to řeknu, klubové besedy, setkání s lidmi a já budu rád třeba, když ta iniciativa bude i třeba i od posluchačů Svobodného rádia, když nám napíší na mých webových stránkách jsou kontakty, je tam přímo na mě mail, telefon a když mi řeknete, my máme zájem, jsme tady skupina občanů a máme zájem vás pozvat na besedu, dozvědět se o vás prostě nové informace, zajímá nás to či ono, tak já určitě s mými kolegy jsme schopni takovou besedu navštívit, přijet, popovídat si s vámi, takže
budu rád, když to nebude jenom jakoby iniciativa z naší strany, což my jsme dělali a děláme, ale když to bude třeba i poptávka od těch lidí a někde ve vesnici, v městě, prostě sejdeme se v hospůdce, popovídáme si, vy poznáte, jací jsme, že jsme normální lidé, že nejsme žádná monstra, jak nás často líčila média, ale že jsme prostě normální lidé, kteří si rádi popovídají a kteří se zajímají o věci veřejné. Takže určitě nebrání se tomu a jsem rád za tuto otázku. Tak teď jemu zase SMSku a potom vemu další telefon. Dobrý večer, pánové. Dovolil bych si ve dvou věcech nesouhlasit. Většina lidí by se dala nějak koupit. Každý má svou cenu. A za druhé, s přeběhlictvím je to složitější. Co když je kandidát zvolen za své postoje a strana změní zaměření? Píše Láďa z Prahy. Tak Tomáši, nejdřív ty, já bych se k tomu taky rád vyjádřil. No tak, já nevím, jestli se dá většina lidí koupit. To třeba ano, nevím, nedokážu. Já si myslím, že to je o svědomí každého člověka. Já si o sobě myslím, že já bych se koupit nenechal. Jsem o tom přesvědčen, můžu vám to říkat takto otevřeně do rádia, můžete mi věřit, nemusíte. Ale já vnitřně to tak cítím a jak říkám, ve svých 51 letech nemám potřebu prostě za každou cenu mít nějaké korítko, zvlášť když jsem schopen se prostě sám uživit bez politiky. Takže určitě za mě, co se týká toho koupení, tak určitě ne. A co se týká toho, že pokud by byl člověk zvolen za určitou politickou stranu a ta by radikálně změnila názory, to znamená, byl bych zvolen za stranu, která prosazuje třeba odchod z Evropské unie, odchod z NATO a najednou by ta strana vlastně obrátila, začala by prosazovat federaci v Evropě, pro bruselské směřování, větší prohlubování Severoatlantické aliance, no tak pak bych logicky samozřejmě odchod z takové politické strany chápal. To přece je normální, pokud ty názory máte takovéto a ta strana by se změnila. Jenomže my ty zkušenosti, o kterých jsme se tady bavili, máme takové, že vlastně drtivá většina těch přeběhlíků šla za vidinou slíbeného křesla někde v dozorčí radě, podpořili vlastně úplně vládu z jiného politického tábora, takže my se bavíme spíš o tom ekonomickém přeběhlictví, o těch prebendách, výhodách, které s tím byly spojeny, nikoliv o tom myšlenkovém, třeba přemetu těch stran a setrvání názorových mantinelů toho jednotlivého třeba kandidáta nebo politika. Tak my jsme taky, pane Láďo z Prahy, neříkali, že se všichni lidi nedají koupit. A říkáte, že většina. Ano, když jste řekl správně, většina. To znamená, že jsou lidé, kteří se koupit nenechají. Tomáš to teď vysvětlil, že by se nenechal koupit a já jsem se v několika případech koupit taky nenechal a někdy se jednalo o velké úplatky. A nenechal. A co se týče toho přeběhlictví, tak my jsme tady přiznali oba dva, že v případě, který budu konkrétní, v případě Jaroslava Foldiny, který se snažil ČSSD, když byl u jeho znovuobrození, tak se snažil ho přivést zpátky tam, kde by mělo být a nepodařilo se mu to, takže samozřejmě z toho vystoupil a protože by mu byl nejbližší program v SPD, tak požádal o vstup do poslaneckého klubu SPD, nikoliv do strany. Je tam nestraník, je v klubu. V takovýchto případech, kdy se strana zpronevěří svému stoletému směřování, je to omluvitelné. Ale my jsme opravdu s panem Vandasem hovořili o těch přeběhlících, kteří přebíhali jenom kvůli těm svým prebendám. Tak a teďka vemu další telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím váženého pana Vandase. Ty pořady s váma, pane Vandase, hrozně utíkají. A jenom chci poděkovat za krásný povídání. A chci ještě k té radě České televize. Ono jde o to, že ono se to nezmění rázem, jak všichni očekávají. Ale jde o to, že budeme dostávat informace z jádra vlastně dění, co je v programu České televize.
A o to jde, aby jsme získali zevnitř ty informace, které my potřebujeme, aby jsme to mohli změnit. A děkuju moc za krásné povídání a přeju hodně zdraví v dnešní těžké době. Dobrou noc. Dobrou noc, Pepa. Díky za koment, díky za podporu. Myslím si, že jste to také pojmenoval velice dobře, že skutečně je potřeba, aby ti lidé, kteří tam byli zvoleni, tak aby netajili ty informace, jako to bylo v minulosti, kdy prostě z toho kavčího hnízda se nic neprosáklo a všichni si tam tak mili spokojeně ručičky a rozdělovali si penízky, ale že je potřeba, aby se skutečně ty informace dostávaly k lidem, abychom věděli, za kolik pracují redaktoři České televize, jaké jsou odměny pro jednotlivé ředitele, včetně generálního ředitele. Skutečně je potřeba vidět do to průhledné financování České televize, kde se ztrácejí ty peníze, kam tečou, kdo z toho profituje. A já jsem přesvědčen, že právě i takovýto lidé, kteří tam dneska budou a jsou zvoleni teda, takže můžou tomu napomoci. Já, abych se přiznal, tak já nevím, koho tam nominoval, kdo nominoval pana Xavera Veselého. Vím, že paní Lipovskou, to je ta ekonomka, to je Trebelka, takže ji nominovala biskupská konference. O těch dalších dvou nevím, kdo je nominoval. Tudíž je otázka, komu a jak budou podávat ty reporty. To znamená to o tom dění uvnitř té rady. A jestli jinak se to vůbec dovíme, to nevím. A jinak, Vladimíre, jestli jsi zaregistroval, pan Kalousek je z toho tak rozhořčen, že díky tomu, že prošla kandidátka té biskupské rady, takže vlastně zvažuje i odchod z církve. Jo, ano, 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 ano. Takže my vidíme to na europoslanci panu Ivanu Davidovi, který je prvním poslancem od roku 2004, od našeho vstupu do Evropské unie, bohužel, který dává neskutečně často veškeré informace a zveřejňuje to. A takhle já si... Určitě, určitě, Vladimír, to máš pravdu. A takhle já si představuju informovanost o tom, kam ho vyslali voliči. Mně se velice líbilo, jak pan doktor David dával informace právě, co se děje třeba na té řecko-turecké hranici. Ano. To bylo naprosto vynikající a to je úplně, jak říkáš, ukázka přesného informování, aby se ty informace dostaly přes ty sociální sítě k těm lidem, aby viděli, co se tam vlastně děje, co se připravuje, jaký je skutečný stav, nikoliv jenom ten mediálně mainstreamový, který je nám prezentován. A já bych si byl velice rád, kdyby někdo z těch nově zvolených členů té rady České televize dělal to též, kdyby to ano, dával ano. Jako veřejně, tak by to bylo úplně vynikající. Uvidíme. Jdeme dál. Zdravím vás, pane Kapale, a vašeho hosta, pana Vandase. Víte, v roce 1989 byla ve značné míře podpora médií na straně vlády. Dnes je podpora ne na straně vlády, ale na straně neopozičních stran, ale přímo protinárodních stran. Mm-hmm. Jaký na to máte vy názor? Píše Václav z Plzně a dodává: prosím vás, v ANO je dnes stejně jako ANO je dnes stejně jako KSČ prolezlá prospěcháři. Takže co říkáš na tu první otázku, že je podpora těch protinárodních stran? Já myslím, že s tím se dá naprosto souhlasit, protože když se podíváš na to, jakým způsobem se prezentují ta hlavní média, to znamená i elektronická, sociální sítě, internety a televize, no tak kdo dostává prostor? No zástupci právě té takzvané opozice, jak jim říkáme, protinárodní síly, a víceméně, ti jsou tam častým hostem, zejména třeba v těch nedělních otázkách Václava Žvanila, což je naprosto neskutečná propaganda, úplně kolaborantství a bruselořitectví, tam si myslím, že je to naprosto jasné. Takže s tím se dá naprosto souhlasit, ano, ta média dnes tady fungují jako opravdu, když to řeknu,
kolaborantsky nasazená taková diverzní spojka Bruselu, která se snaží tady rozvracet prostě to, co je pro národní. Ale já si myslím, že to je naprosto stejné nejenom i u nás, ale stačí se podívat, jakým způsobem se snaží Brusel rozštěpit třeba Maďarsko, Polsko, prostě tam, kde ty národní síly se teďkon zvedly v posledních letech a snaží se vystupovat opravdu jinak, než by si Brusel přál, takže ta média plní roli právě těch vyvolených elit. Já bych tomu ještě, máš pravdu, já bych tomu ještě dodal jednu věc. Podívejte se, dneska je pan Kalousek řadovým poslancem v podstatě nevýznamné strany. Ale podívejte se, ve všech médiích je pan Kalousek zastoupen. Ano. Mně už to připadá, že Česká televize by se neměla jmenovat Česká, ale Topácká televize. Ano, ano, přesně, souhlasím. To je naprosto, to je trefná ukázka toho, ano. Takže právě proto vidíme, jak ta Česká televize, jak ta média pracují a pro koho pracují. Tak další otázka. Dobrý den, co říká pan předseda na finanční podporu Prahy pochodu Prague Pride? Děkuji, Vladimír Jirásek, Pardubice. No, pan Jirásek má na mysli samozřejmě podporu magistrátu těm homo zvrácenostem, které se dějí každý rok. Vlastně letos je ta podpora, která byla odhlasována ve 3 ráno, buď byli všichni ožralí, nebo já nevím, co vyváděli, nebo svetovaný, ale ta podpora je 1 000 000 korun. Ano, 1 000 000 korun. Se tady dá na propagaci naprostých nechutností, přičemž vlastně ale se zároveň jedním dechem říká, že letos má být ta účast vlastně nejmenší, protože ty veřejné akce samozřejmě budou omezené. Takže tady na jedné straně máme ten nepoměr, že máme tady obrovskou částku na akci, která bude v porovnání třeba s těmi předchozími lety daleko, daleko menší. Nicméně, i kdybychom se bavili o 50 tisících, 100 tisících, 200 tisících, pořád beru za špatné to, že se tady vyhazují peníze na takovéto nechutnosti. Já si myslím, že 1 000 000 korun se dá využít daleko efektivněji. A kdyby magistrát šel do sebe a řekl, my ten 1 000 000 věnujeme radši na pomoc těžce nemocným s leukémií nebo rakovinou, nebo věnujeme je seniorům nějakému domovu pro seniory, věnujeme je sociálně slabým, tak bych to považoval za rozumný krok a určitě bych to podpořil. Ale současné vedení Prahy prostě takový rozumný krok není schopno udělat, protože tam nejsou rozumní lidé. Takže tady se vyhazují peníze na takovéto nesmysly, pak se tady jedním dechem uzavírá Smetanovo nábřeží, kde se na silnici postaví stolky a udělá se tam kavárna, kde si někdo myslí, že vřevu tramvají a aut na druhé straně si může někdo idylicky posedět. No takže takovéto psychopatické nápady nám tady servíruje vedení města Prahy, ale zase koho si Pražáci zvolili, toho tam prostě mají. No tak mají tam feťáky, blázny, uchyláky, cvoky. No tak podle toho to také v Praze pod vedením toho satana vypadá. Mě by jenom zajímalo, jestli policie bude stejně přísná, protože pokud se nemýlím, tak i, teď to říkal pan Primula, tak se ty masové akce dělat nemohou a nebudou, tak jestli budou počítat ty lidi na tom Prague Pride, jestli jich tam smí být maximálně 200, jako vyhrožují v divadlech. Jo, že tam může být jenom 200 lidí. Vladimíre, já myslím, že si můžeme být naprosto jistí, že policie se bude chovat naprosto úplně jinak. Ano, ano. Naprosto úplně jinak, než kdyby šlo třeba o akci národoveckou a propagovaly se tam národní vlajky a provolávala se hesla na suverenitu České republiky, takže to by si viděli. Tam by naklusali. To by, ano, to by okamžitě reagovali, okamžitě by postupovali naprosto jinak, nekompromisně, ale tady prostě budou úchyláci, cvoci, určitě tam budou zase zástupci pedofilů, jak byli v loňském roce. Takže každý si udělá obrázek, ale pro boha, já nechci mluvit prostě někomu, kdo s kým žije a jestli prostě
má za manželku psa nebo kočku nebo kozu. Prostě cvoci jsou různí, různého zaměření. Já si myslím prostě, že normálnost by měla být zachována jako normálnost a ne, aby se z různých cvokáren a úchyláren dělaly takové ty módní trendy, jako je tomu dneska. Takže rozhodně odsuzuju tedy takovou podporu, 1 000 000 korun na takovéto zvrácenosti, to je prostě nesmysl. Na klokánky v Praze ano. Nebylo. Ano. Ano. Na podporu klokánku. Ale na tohleto se peníze vždycky najdou. Přesně tak. Tak je to svinstvo. Souhlasím naprosto s tebou. Jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Úspěch starosty, kterého nechci ani jmenovat, spočívá v tom, že jde vstříc podnikatelům a jinak vlivným svým spoluobčanům, kteří mají rodiny a zaměstnance. Umí vše zařídit díky svým kontaktům, neomalenosti a strachu úředníků, kteří se mu bojí odmítnout splnit požadavek. Proto je ve své lokalitě oblíbený, tak se nechá ovlivnit i velká část voličů. Klasická pyramida postavená na strachu a cukru. Zdraví Ivana. Tak Tomáši? Tak já předpokládám, že asi dotazující asi ví, o čem mluví. Zřejmě zná třeba ty poměry, které tam fungují v těch řeporiích detailněji než třeba my. Samozřejmě věřím tomu, že to takto funguje a je ale smutné, že prostě takový člověk je prostě ve vedení městské části Prahy. Bohužel, jak říkám, a bavili jsme se o tom nesčetněkrát, typický příklad úpadku společnosti, úpadku názorů. Prostě je to taková devastace, která je dokumentována tímto prasetem, které je prostě na řeporyjské radnici. Já bych se podivil, i paní Ivana má určitě pravdu. A je to tak, protože vždycky ti vlivní, kteří mají peníze, tak ovlivňují chod toho města i volbu. Ale v těch řeporích, jestli se nemýlím, je 6 tisíc lidí. Jo, v té čtvrti, ona to je malá čtvrtová původně vesnice. Mm-hmm. A já nechci věřit Tomáši, že by tam bylo 6 tisíc, řekněme 5 tisíc voličů, že by to byli jenom ti majetní podnikatelé, kterým jde Novotný na ruku. Že máš ti slušný, pravdu, když se tomu taky nechce věřit, ale bohužel je otázka, kolik těch lidí je ochotno jít k těm volbám, že jo? Jestli tou pasivitou to neumožňují právě, jestli to netolerují a jestli jsou schopni prostě nějakým způsobem tam opravdu udělat třeba nějakou opozici nebo někoho, kdo by byl schopen tohoto šaška z té radnice vymést. Jinak dostal jsem mail od našeho posluchače z Řeporyjí, a ten mi tam napsal, že tam si neumí nikdo představit, jaký nátlak je na slušné lidi i v zastupitelstvu. Ohromný nátlak na ně je tak, aby hlasovali, jak chce ten neúspěšný logopedický pacient. Ano. Jo? A že se tam bohužel zatím asi nenašla skupina skutečně statečných odvážných lidí, kteří by se tomu řádění postavili. Ale ten posluchač mi psal, neumíte si představit, jakému nátlaku byli lidé v zastupitelstvu, kteří nesouhlasili s tím, co chtěl Novotný, byli vystaveni, takže nakonec pro svůj klid tu ruku zvedli. No, to je přesně ono, o čem se bavíme. Přesně tak. Tak jdeme dál. Dobrý den, známý z Německa, studovaný, když jsme si psali o tradici a národech, měl jediný argument a to, že státy potažmo národy jsou konstrukt. Když jsem mu napsal, co ví o General Plan Ost, nebo General Plan Ost německy, tak mi zmizel z Facebooku. Jaký na to máte názor? Myslím, že Němci nejsou smíření se svojí minulostí, jak tvrdí, a to ani mladá generace. Děkuji. S pozdravem Martin od Brna. Tak já si myslím, že ten německý vliv je v dnešní době obrovský. To je naprosto patrné a myslím si, že paradoxně, i když prohráli Němci druhou světovou válku,
tak vlastně dneska se dočkali situace, kdy oni diktují Evropě a kdy vlastně se ostatní podřizují Německu a Francii a Macron s Merkelovou vlastně určují kroky a určují trendy a určují, co se bude prosazovat v Evropské komisi a co se bude přijímat za nařízení a direktivní příkazy. Takže ten vliv je samozřejmě obrovský a je to i vidět z toho prosazování té multikulturní politiky, prosazování té zelené politiky, neomarxismu. Prostě to jsou všechno trendy, které vlastně dneska vycházejí hlavně z Německa. Ano, je to tak. A k tomu národu ještě. Němci od nepaměti přes 1000 let považují národy na východ od jejich hranic za barbary, za podlidi a untermensch a chovají se k ním nadřazeně. Ono to nebylo jenom za druhé světové války. Ono to bylo za německého císařství, ale už předaleko předtím. Vemte si jenom, jak musel už legendární kupec Sámo bojovat a porazit Sasy v památné bitvě u Vogatisburgu, i když se neví, kde to je, ale bylo to na hranicích s Německem. A tento pocit té nadřazenosti v těch Němcích vůči východním národům trvá pořád. Ten tam mají snad zakódovaný v genech. Oni se na nás dívají opravdu jako na podlidi a to i přesto, že se neradi hlásí k odkazu druhé světové války. Nejradši by to vymazali z paměti lidí. Takže Tome, co k tomu by si řekl? Určitě. Já si myslím, že naprosto jasně, ano. Ještě bych k tomu dodal, máme chvíli času, ještě bych k tomu dodal, no, že co se týče toho ovládání, tak vemte si jenom, že maltský ministr prohlásil ve Finsku, kterýmu se taky nelíbí to, co dělá madame Merkel a jak vládne Evropě. Musel skončit. Ano. Musel skončit, když řekl, že to, co se nepodařilo Němci tanky, podařilo se Merkelové pomoci Evropské unie. Musel skončit. Ano. To je jasný, zase Tomáši, nezdá se ti, že to je jasný příklad nadvlády Německa nad Evropou. Ale no tak zcela určitě, protože proč by měl končit ministr jiné země jenom proto, že si dovolil skritizovat představitele druhé země? Ano. To přece je naprosto nelogické, pokud by ta země tedy neměla se něčeho bát a je považuje se za suverénní zemi, to tak můžu přece říct si svůj názor. Já si myslím, že v tomto směru ten názor nebyl vůbec špatný a proto nechápu, že se ta země prostě za toho svého ministra nepostavila, jenomže to je přesně ono, že vlastně ty ostatní státy jsou právě v té podřízené pozici vůči Německu, no takže se nesmí madame Merkelová vůbec kritizovat, nesmí se říct nic špatného a musí se pouze slepě poslouchat, co ona si zase vymyslí. Navíc vzpomeňme jenom na, když vyhrála Syriza v Řecku, tak to byla velice pokroková strana, teď ano. Zradila všechno, co slibovala lidem ze začátku, tak zradila, otočila o 180 stupňů, stejně jako naše ČSSD. Ano. A tam byl kdysi, Tomáši, pamatuješ na to určitě, ministr financí Varoufakis, který ano. Tvrdil, že aby se Řecko zachránilo, aby se nemuselo rozprodávat samo sebe, takže je potřeba vystoupit z eurozóny, z Evropské unie a přejít opět k drachmě. Ano. A dopadlo to tak, že musel být odstraněn. Nakonec byl premiér pod takovým nátlakem, že musel podrobit, no. Se musel podrobit. Ano, ano. Tlaku Německa. Ano. A jenom proto, že kdo měl největší zájem na tom, aby na Řecích vydělávali? No, německé penzijní fondy. Ano, ano. Přesně tak, ale přesně, ty jsi zmínil, že vlastně teď, jak chtěli návrat své původní měny, no a
Já jsem si tak dneska uvědomil a zrovna taky jsem někdy čet nějaký článek a viděl jsem nějaké reakce ekonomů. Skutečně buďme rádi, že máme v České republice ještě korunu. Protože ta krize, která je a která přijde, tak by měla daleko ještě horší následky, kdybychom měli společnou měnu euro. To si musí každý uvědomit. Ano, ta krize už tady je. Ale bude určitě ještě bude větší. Ještě větší. Podívejte se větší. Jenom, vážení přátelé, a ty to jistě potvrdíš, Tomáši, jak týden co týden zvedají se ceny potravin. Ano, ano. Zelenina, ovoce, ale nejenom maso. Ano, ano, přesně tak. A teď jsem četl dneska, a to je moje otázka k tobě, než se dostanu zase k posluchačům, co říkáš na to, že když chceš zničit stát, tak mu seber armádu, aby se nemohl bránit, ano. Seber mu průmysl, aby nemohl vyprodukovat zisk a seber mu zemědělství, ano. Aby chcípal hlady. To, co no, tady stalo. Já myslím, že Vladimíre, to jsou všechno znaky, které my už splňujeme. No a teďka, protože ten koronavirus byl využit k tomu, aby spustil tu krizi, pokud ano. Vůbec nebyl rozptýlen ano. Za tímto účelem, tak ta krize bude mnohem a mnohem horší, než byla tam v roce 2009. Určitě, stoprocentně. Já si myslím, že to teprve se bude prohlubovat, protože je hlavně zasažen zcela logicky cestovní ruch, hotely, restaurace, bary. To všechno vlastně dneska je v provozu, kdy sice lidé chodí do restaurací, ale já jsem dneska byl v centru Prahy a tam je to vidět prostě naprosto jasně. Kavárny, které byly dřív plné turistů, tak jsou dneska prázdné. Mm. Tam já si myslím, že to se všechno negativně projeví ještě v následujících měsících a budete mít skutečně dopad na mnoho a mnoho dalších českých firem a živnostníků. A jak říkáš, ta krize bude daleko horší, než byla v roce 2008. To si musíme uvědomit a připravit se na to. Já jsem tady měl například, odborníka na energetiku, pana Hinka Berana, a ten tady říkal jednu věc, proč my tady máme stejnou, teda mnohem dražší cenu, než je cena třeba v Německu, když jim tam dodáváme elektrický proud. A on to vysvětoval tím, že my jsme nuceni kupovat na burze. A ta burza samozřejmě nabízí různým klientům, tedy státům, různé ceny. A právě proto, že teď Němci budou rušit zbytek jádra a uhelné elektrárny, tak se předpokládá, že burza elektrické energie zdraží elektrickou energii až o 137% a Česká republika díky tomu, že bude tedy dodávat tu elektriku, takže to budeme mít o těch 37% lacinější. To znamená, že se u nás nebude zdražovat elektrika o 137%, ale o 100% ano, jenom. Jasně. Rozumím, ano. Tak teď mi řekni, kam to chtějí tato vláda, kam to chce s tím státem dovést, když ti lidé, kteří jsou už teď, a nejenom díky koronaviru, ale díky všeobecné situaci, jsou živí od výplaty k výplatě, tak kde na to budou brát, když budou mít takhle drahou elektriku? Na to určitě se dá odpověď jednoduše, že na to brát nikde nebudou a budou se zadlužovat, budou snadno ovladatelní a dojde ke schudnutí společnosti, to znamená, že ta střední třída zcela jistě vymizí, nebo bude ještě více oslabená, ano. Bude vymizet. Ti bohatší budou ještě bohatšími, protože budou z toho profitovat. No a ty chudí budou daleko ještě chudšími a tím se budou stávat závislejšími a poslušnějšími právě na té vládnoucí elitě. Tak a teď je mu poslední otázku s SMS-kou. Ano. Dobrý večer do studia. Xaver se vyjádřil, že požádal o doporučení Václava Klause mladšího. Zdraví Eva z Olomouce. To znamená, že Václav Klaus, tedy Trikolora, nominovala Xavera Veselého. Takže Tomáši, myslíš si, že pan Xaver Veselý by dělal totéž, nebo bude dělat totéž, co dělá Ivan David se SPD z europarlamentu, že by přes Václava Klause takhle informoval veřejnost?
Já bych si to přál, samozřejmě, nevíme, uvidíme, jestli se mu z toho, lidově řečeno, nezamotá hlava a prostě nepropadne nějakým jiným moresům. Nicméně z jeho vystupování já jsem měl vždycky docela dobrý pocit jako z novináře a přál bych si tedy, aby skutečně začal plnit tu roli, o které se bavíme, třeba roli europoslance Ivana Davida, takže aby se ty informace dostávaly na veřejnost a k lidem. Doufám, že to tedy tak bude. Uvidíme. Dejme mu čas. Já doufám, že nesklame. Já mám oproti tobě vůči tomu pochybnosti, protože já mám o něm tolik informací, že to ve mně vzbuzuje pochyby. Uvidíme, Vladimír. Takhle. Můžeme být třeba příjemně překvapeni. Ano, anebo nepříjemně. A nebo nepříjemně a budeme zklamáni a řekneme si, no, zase to dopadlo tak jako v minulosti, ale prostě uvidíme. Já bych mu ještě dal šanci, nechme ho, ať se projeví a já myslím, že to poznáme asi velice záhy. Tady píše Eva Svobodová z Vysočiny. Pane Vandas, jste správný muž, škoda, že nejste v parlamentu. Otázky pro vás si nechám na příště. Takže, protože tak už se budu těšit, paní Svobodová, popřeju vám aspoň hezký večer a určitě se budu těšit, že se příště na vás dostane. A ještě jedna SMS-ka, než se rozloučíme. Dobrý večer, omlouvám se, že jsem se při telefonátu nepředstavil. Činím tak tímto. Vilímovský Petr, Čiklova 9, Praha 2. Pane Vilímovský, máte mou úctu, protože takhle reagovat lidi, kteří se nepředstaví, tak se moc neslyší. Děkuji moc. Děkuji a hezký večer určitě. Tak to je všechno, co dneska probereme. Tomáši, já ti děkuji, že jsme si zase pěkně popovídali a fakt je ten, co říkal Pepa ze severu, že to vždycky rychle uteče. Ano, Omlouvám se těm, na které se s otázkami nedostalo, protože to se nedalo. A můžu vám slíbit, vážení přátelé, že zhruba za měsíc tady, protože těch hostí je tolik, že to dřív nestihneme, tak zhruba za měsíc tady Tomáše Vandase velmi rád zase přivítám a jak říkám, už to bude osobně, budeme sedět tady vedle sebe ve studiu, což je daleko lepší. Vladimíre, budu se těšit, že se zase uvidíme osobně, určitě popřeji posluchačům hezký zbytek večera, držte se, doufám, že jste všichni zdraví a děkuji za ty otázky a věřím, že na ty, na které se nedostalo, tak se dostane příště a děkuji za tu podporu a jsem rád, že posloucháte Svobodné rádio, protože si myslím, že to je rádio, které přináší ty správné informace. Tak Tomáši, já ti děkuji, že jsi si na nás udělal čas. My se spolu zase domluvíme na příštím termínu vysílání nebo společného pořadu. Přeju ti do tvé práce, myslím politické práce, máš to velice těžké, tak ti přeju, abyste uspěli v sestavováním kandidátek a do těch voleb se uslyšíme ještě několikrát, určitě. Takže hlavně, aby si sehnal kandidáty, které potřebuješ všechny, aby si měl naplněno. No a samozřejmě hodně zdraví a úspěchů v osobní práci a životě. Děkuji, Vladimíre, hezký večer všem. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání se skvělým Tomášem Vandasem. A já se teď rozloučím s vámi taky, pustíme si nějakou pěknou písničku a já bych řekl, že si můžeme pustit třeba takový Rangers, protože budou zpívat nějak té naší společnosti ubývá. A to je té vzájemné lásky. A já teď nemyslím pouze lásku mezi mužem a ženou, ale lásku k lidem, ubývá nám lásky k vlasti a ubývá nám lásky vůbec jako pojmu. Ta mladší generace je čím dál tím citově plší. A tak si pustíme tu písničku od Rangers Láska je věc kouzelná, protože to je pravda. Dobrou noc.